Ahoj, Pecamo, hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species a Stormriderské impérium stále žije. Ano, na streamu se nám odhalila krize a to je Unbidden. Nemají teda jenom tohle, mají taky tohle. No. Unbidden se nám rozlézají po galaxii a zabírají, co se dá. Mají tady flotily, my jsme s nima už úspěšně dokázali svést pár soubojů. Ha, oni se teleportovali sem, zajímavé. A teďka jsme zabrali taky další Elbránu, to znamená máme jednu Elbránu, máme druhou Elbránu, máme třetí Elbránu, ještě nám zbývá čtvrtá Elbrána a pátá Elbrána, což samozřejmě není jako nic zásadního důležitého, co musíme mít, jo, když hrajeme, ale je to dobré tak nějak ovládat. Samozřejmě super, ještě lepší by bylo, kdybychom měli tu hlavní Elbránu, ten terminál Legres, ale tam je tohle je možná nějaký event, co bychom mohli nějak spustit. Uvidíme, možná teď úplně nevím, co to spustí ve výsledku, jestli to je něco katastrofálního nebo něco, takže raději se v tom teď nebudeme pitvat v momentě, kdy tady řádí Unbidden. Takže to. Tady se dějou nejzásadnější věci a to je to, že se rozšiřujeme. Já jsem zabral vlastně Unbidden ničí soustavy, nemusí se klejmovat, totální válka to je. Takže všechny ty vlastně jimi, pokud oni dobijou systém a nebo soustavu a já to dobiju od nich, tak ta soustava je jako v podstatě prázdná, neutrální a já můžem si ji znovu zabrat a tak dále. Takže to tady děláme, vytváříme novou takovou část pro naši říši. Tady koukám je Unbidden flotila, která tohle znovu zabrala od Tikan Reconquerors, což jsou Fallen Empire, kteří se rozrůstají tady bohužel, takže oni nám jednak pomáhají částečně, ale jednak nás taky zlobí, takže, nebo budou zlobit, tak uvidíme co a jak. Tady jsem chtěl taky se rozrůstat, ale bohužel mě předehnali vazalové, tady Sildor mi zabral tuhle soustavu, takže smůla. S tímhle bychom se teoreticky pak mohli šoupnout sem, tady oni mají flotilu, to tady stojí, takže to je v pohodě, my máme tady 5 flotil, čekáme, co se bude dít, uvidíme, hele, oni sem poslali, ježiš, oni mají 100 000 flotilu, ty kani, tak to zmasakrujou hnedka. Yep. No dobrá, no. Takže to zase zaberou. Je škoda, jsem myslel, že by mohli ty Unbidden, ale tady mají 124 000 flotilu, ta by mohla plout, ta pluje pryč, škoda. Že by mohli tady udělat místo a my bychom si to zabrali celý, no. Influence, teda teď máme 11, tak musíme co nejrychleji zabírat. Budeme asi sem a sem. Zrychlíme krapánek. Cruiser. Já dojíždím tady tyhle ty obyčejný techy, ať to máme komplet a pak budeme čistě upgradeovat. Tady máme jednoho robota, což znamená, že bychom zde mohli udělat třeba jídlo. Chybí nám zde co? Mám já research instituty? Mám. Ale já nemám plyny. Já nemám plyny vůbec, to si já až srandu. Já jich mám jenom 25? Wow. To je tady někde na začátku. Tady. Dobrá, tak musíme rychle stavět, ty tykaní se tady rozšiřujou. Kurně, možná by nebylo špatný tady postavit konstrukční loď, abychom byli rychlejc. Konstrukční loď, kde jsi, tady jsi.
Takže tak, budeme flotilu, flotila, tady vzniká další nová nějaká flotilka, tady máme co, tady máme dva, co tady můžeme dát? Máme tři a encourage, aby nám to zvedlo kapacitu, naval a dáme tu fleet academy taky, to dáme jako první, aby ty lodi měly co nejrychleji, aby ty lidi měli co nejrychleji zkušenosti, když je budeme vytvářet a začneme vytvářet dva. Já nemám Alois, no, to je ten problém spíš. Arc Disruptor třídu. Tady jsou lodě. Co tady je? Tady je spousta lidí. Jo, spojte to všechno dohromady. To je nově vznikající flotila, řekněme. Takže to můžeme přiřadit nějakého adminála zajímavého, kterého budeme mít. Hele, máme tady tohodle a máme tady ale regeneračního. Mně se líbí ty regenerační, ty inženýři, ty jsou super. Takže admirál je tady, to je parádní. Super, konstrukční loď hotová, takže rychle sem a pak mi skočí dál. Dobrá. Unlocks free feature droids. To nechci. A nevím, jestli se to aktivuje rovnou tím vyskoumáním, anebo to musím manuálně nějak aktivovat, ale nechce se mi to upřímně teďka úplně nějak zjišťovat. Dáme defense platform damage, protože kinetické zbraně nemáme víceméně. Tady bychom, ježíš, on nestaví, do prčic, já myslím, že staví. My jsme neměli influence, proto nestavil. Rychle. Musíme rychle. Tak, máme psí jump drivey, to nejsou teda jako psí jako pejsků jump drivey, to jsou psí jakože psionický. Tak, army damage, life, leader lifespan, starbase capacity, tu máme dobrou teďka, addict duration, thought enforcement ani nechci, to je minus 10 happiness, a to je na kriminalitu dobrý, tak pojďme. Army damage zvednout, dobývat bude taky potřeba. Ten už letí. Nějaký nový věci, tady máme pár nových planet, na kterých nejsou genetické kliniky. Sijáte srandu o mě. Já jsem tam nezbytně nutně potřeboval stavět energy gridy a distrikty kvůli krizi, my jsme byli tolik v minusu, teď jsme tolik v plusu. Tak, můžeme prodat něco. Můžeme nakoupit minerály jednak, plus 5000, to bude stačit asi takhle zatím. Alois, máme zase 2,5, tak pojďme vyrábět nějakou bitevní loď. Co, z čeho to je tvořená ta flotila? 15 Arc Disruptorů. No, tak mi udělejte 16. Tak. Ta konstrukční loď dojíždí, dojede brzo. Jak jsme na tom s diplomatickou tíhou? Jsme na tom nejlíp úplně. My můžeme zkusit nějaký rezoluce, můžeme být Galactic Custodian, ne? Nebo jde to? Jak to funguje tady tohle ty nový věci? Castigation Proclamation, any Empire and Galactic can propose. Já to spustím pomalec, aspoň to je trošku. Propose resolution to denounce an empire in breach of order that is not galactic empire, the enemy's demolition war goal. Jo, no to počkej, to budeme řešit až v momentě, kdy budou Unbidden poraženi. To pak můžeme někoho říct jako, že to parchant a můžeme na něj díky tomu zautočit legálně v podstatě. Obvinit ho třeba z něčeho a tak dále. A zase jsme v minus 23, wow. Dobrá, tady ty flotely jsou asi v bezpečí možná, uvidíme, já nevím. Pojďme tedy se vrátit nejspíš. To sem aspoň takhle. Zatím snad ambice nám vypršela, počkej, leaders, edict. Ambition build power, grand fleet potřebujeme.
to bylo možná ono. Kolik mám Unity? Unity je dobrý. A Scientific... Scientific Revolution, to je taková ta klasika, kterou chcete mít furt. Aktivní, ty neděláš nic, ale už můžeš, protože máme influence. Teď závodíme s influence, no. Závod s influence, tak. Tady máme nějaký habitat, tam pošleme Stormraidera. Tu populaci někam pohnat. My tady pak začneme stavět ty. Brány skokový, takže budeme moci skákat hezky z téhle naší soustavy dál. Hostile station engaged? Ježiš, oni jsou nějaký rychlí tihle. No tak to bude zajímavý. Proto je vždycky lepší ty flotily jak si držet jako pohromadě, protože oni spěchají moc. Oni jsou moc hr, že máte různý admirály, různí admirálové mají různé... Výborně, mají různé vlastnosti, různé rychlosti a tak dále, a tak dále. Počkej, my jsme tohle to projeli. Okej. Okay. Oh no! Ježiš, mám to tady, počkej. Sam. Move. Sem. Všichni zpátky. Piráti super. Jaj, teď zrovna piráti, jo. Kurňa. Tak jo, dobrá. Zase sežere moje. Já teďka musím opatrně, no, ty už tam letějí, ty bláho. Musíme tohle z toho osvobodit, abychom se mohli napojit a tohle to celý zase osvobozovat, aby to celý bylo naše. Oni tady chrlej teďka jednu flotilu za druhou, no, to bude problém. Trošku, já si tady budu muset vybudovat stanici, na který bude moct opravovat lodě případně, takže pojďme to rovnou upgradeovat. Federační, jděte do háje. Když jsem chtěl, tak jste nechtěli, a když chcete teď, tak máte smůlu. Tak, pojďme tady tohohle jednoho SMIC. Jo, tam jsou si sentinelové. Dobrá. Robota přesunout někam, pravděpodobně na nějakou z těch nových planet. Zjevně sem třeba. Výborně. Tady na Seifarusu máme dalšího robota, tak opět na tu novou planetu jednu, třeba sem. Výborně. A na Vinhu už můžeme upgradeovat, protože jsme tam udělali 10 populací, to je krásně. Tady je spousta distriktů, takže se tam hodí tenhle ten robot assembly. A vzhledem k tomu, že jsme totálně bez sprawlu, tak zase, takže se tam bude hodit administrativní kancel do budoucna. Paráda. Tak jo, tahle ta loď bude muset zabírat ty soustavy. Já jsem teďka bez influence, máme plus 11, lepší to nebude, jo. Lepší to nebude, ale je to drahý. Je to drahá sranda, pojďte to dobít, tohle sto. Tady stavíme stanici, ano, snažíme se, dvě loděnice, tohle a tohle. A pojďme tady stavět dál. Konec zedenské mecha církve, oh no! Black Hole Observatory mi tady dejte. Listening post by se hodil, ale asi je to jedno, když budeme mít stejně asi Central Array relativně brzo. Konec zeradenské mecha církve, takže jako první zaraz, který tady byli, protože opět připomínám, hrajeme vlastně proti všem, hrajeme proti rasám proti rasám, za který jsem hrál někdy, za který jsme měli sérii, za který jsme měli YouTube, let's play, streamy a tak dále, takže kromě teda dělen z těch federačních spojenců. A jako první bylo poraženo Kyrillianské dominium, jako druhá padla Zeradenská mecha církev. No, tak uvidíme, kdo dál. Jak jsme na to mimochodem s bodama? Tykaní jsou první. Tyhle, my jsme až tady 37. My jsme šestí teprv. Ej. No, Tykaní Fallen Empire jsou jasný, to jako o tom žádná. Ale Mitron, Kobarian a Sildor, to ještě může být problém. Oni jsou ekvivalent vůči nám. Takže to budeme muset... To budeme muset pořešit.
No. Pořešit chci tebe, ale já nemám influence. Já mám influence, ok. Takže... Teď otázka, jestli chci zabrat tohle jako první, což by bylo krásný, ale pojďme se rozšiřovat dál. Já vím, že tohle je jako super, ale nikdo tady není, kdo by nás ohrožoval. Leda bych zase samozřejmě zapomněl. Na toto postavit, že? Brzy ale budeme muset ty lodě taky opravit, některé ty flotily asi budou, no, jsou podsuchaný, tohle arm pancíře mají podsuchaný. Takže poletíme sem, tohle zničíme, tady tohle, tady se Farín se tady rozšiřuje. No, v pořádku, hezká soustava. To influence za chvilku získáme, takže bylo fajn aspoň odříznout ty tykany. Dobrá. O čem se teďka hlasuje mimochodem? Pětiletka, jo, to jsem hlasoval proti, to mě moc nezajímá. Já jsem se tady chtěl podívat, my máme vyhlášení krize. Zatím ne. Pravidla války, Reverence for Life. To je už navrženo. To dělá... to mě nezajímá. Dobrá, politics a culture, to bude ono tady něco, myslím, že ne. Five years greater than ourselves, balance in the middle, okay, to ne. Sanction, galactic reform, tady galaktické reformy, rozšíření koncilu. Nominování Custodiana, Stormriderské impérium. My máme influence na to, my potřebujeme influence, ty vole, ok. Tak, to by se hodilo, protože pak můžeme vytvořit Galaktickou republiku, teoreticky. Zase. Je tam teda achievement ve hře, kdy musíte svrhnout Galaktickou republiku, což... vyletěj na Mar Adetu, ne? No samozřejmě, to znamená, já se s těma flotilama musím vrátit okamžitě zpět. Dělej, kam letěj, uvidíme. Rychle se vracejte. Tady se to staví, nebo co se děje? Staví, ale trvá to. Máme spoustu spotřebního zboží. Já bych si mohl kupovat služby nějaký, třeba aspoň za to spotřební zboží, teoreticky, co? Bychom mohli, když už jsme u toho. Offer trade deal, favors. Já mám si, že max, ale u nich. Ah, shit. Já mám asi maximum služeb u nich. Zjistím to tady někde? Tady. Jasně, 10, ok. U Sildoru bychom si mohli koupit. Akurt. Kurdě. Spotřební zboží. A já většinou kupuju za... vůbec nechtěj, ok. Vůbec nechtěj za spotřební zboží. No, oni chtějí spíš za ty vzácné věci. Tak na to se vyprdneme, to je zbytečný. Takže budeme normálně prodávat tady spotřební zboží na trhu. Máme tady dalšího robota, toho pošleme třeba sem. Výborně. No jasně, že my sem lezou. Vždyť je to nově postavená stanice, vy šmeji. Dělej, Tomáši, přidej, jsi nejrychlejší ze všech. Ty máš supply speed plus 20. No prčic, ty vole. Zase přijdu o... Zbytečně influence teďka. Teď tě musíme ale chytit, ale rychle jako. Já je nechytím, oni mi to zase celý obědou. Ty vole, já tam musím nechat flotily. A plujou teda? Oni neplujou! Proč tam čeká? Proč se zastavili?
protože to získal někdo jiný. A je. Hele, už jsi získal inženýra, super. Mně přijde, že toho inženýra získávají až později. Volba do koncilu, tak tam by neměl být problém. Tam asi nahradí Krolský obchodní konzorcium Kobariánská unie, ale jinak to je v pohodě. Ale oni se vracejí dobrý, fuj, ok, zničte tu stanici. Zničte tu jejich flotilu, Tomáš to teda odnese nejvíc asi, ale zezadu ho hnedka podporují ostatní. Tady se nám to otevřelo, ale jo. Na to ale nebudeme mít. Wow! Holy fuck. My můžeme vzít rychle tuhle flotilu a přesunout jí co nejrychleji sem a případně ještě získat jednu flotilu. Ta základna mě štve, ale můžeme skočit pryč jako při nejhorším a opustit tenhle náš projekt, ale se mi nelíbí. Sprawl je vysoký. We grow ever stronger. Teď otázka, jestli upgradeovat. Jestli upgradeovat tady stanici, to asi nestínou, než tam přiletějí, protože já potřebuji opravit. Jako v podstatě potřebuji opravit jednu flotilu. Kolik máme sílu? 190, to je 90, řekněme. Co to je? 194. 145. Okay. 225 a 318, ne, něco takového asi. Proti. No, to je vyrovnaný, to je až moc vyrovnaný, to se mi nelíbí. Ugh. Teď to bude záležet na téhle flotile, aby rychle dorazila, spojila se s těma bitevníma loděma a rychle jsme vyrazili vpřed. Tady jsem chtěl stavět Colossal Assembly Arts, tak výborně. Za prvý a za druhý další bitevní lodě Arkizuktory. No nic, postavíme to, ono to nic moc nestojí, tak když to stihneme, tak to stihneme. Když to nestihneme, tak se nic neděje. Přejeme víc Alois. Tady to je pitomí, že vlastně teďka... On to fungovalo jinak dřív, když představili ty industriální distrikty. Tak vlastně na základě toho, jestli jste na té planetě postavili tuhle budovu, teda Alloy Foundries, a nebo jste postavili tuhle budovu, Civilian Industries, tak na základě kterou z nich, protože jedna produkuje Alloys, druhá produkuje spotřební zboží, tak na základě toho ten industriální distrikt produkoval buď to Alloys, pokud tady bylo tohle, nebo spotřební zboží, pokud tady bylo tohle. Takže to bylo takhle, což bylo relativně otrava, ale na druhou stranu oproti tomu teďka je to docela asi jako to nebylo zase tak blbý, protože teďka vlastně já můžu, blbý bylo v tom, že jste mohli postavit, v čem to bylo blbý? Já to nebylo tak blbý, protože teď jako sice ok, dobrý, mohli jste postavit jednu z těch dvou budov, nemohli jste postavit obě, což bylo blbý. Ale teďka aktuálně vlastně ty industriální komplexy nebo ty distrikty mi dělají obě ty suroviny, jak spotřební zboží Alloys. Dřív to bylo prostě, že to dělalo víc Alloys nebo víc spotřebního zboží, ale dělalo to jednu surovinu. Teď to dělá dvě, tak nějak na půl, což je, já nepotřebuju tolik spotřebního zboží, já potřebuju Alloys, takže já teďka stavím tohle, jenže ono mi to zároveň produkuje něco, co já nepotřebuju a spotřebovává mi to ty minerály kvůli tomu, který já nechci, aby mi to spotřebovávalo. Takže je to trošku to... Tak to bylo, nebylo ideální, ale bylo to rozhodně lepší, než je to teďka mi přijde.
Ten institut by tady mohl být docela... A tady nemám... Research output. 60, 60, 60. Proč ne? A... To je robot, ale ne. No jasně, takže stejně tady potřebuje nějaký tenhle district. Jídlo. Protože mi to spotřebovává ty Alois. Tady máme administrativní kapacitu Stormrider, tady mi asi hoďte minerální a genová klinika tu je tohle a pak mi tady hoďte do budoucna tohle, dobrý, to jsme pořešili, Railraid, tady je robot jeden, hoďte mi sem tohle, protože to začíná docházet, upgradeujte, mám 4+, tak upgradeujte tyhle foundries. A to bude zatím dobrý. Tak, tohle se zděsím. Tolik flotil. Ty krá, od jich ještě víc. Holy shit. No uvidíme, jestli se chtějí střetnout s tykanama. Jako kdyby teďka tykani vlítli sem, tak je porazíme jako jedna báseň. Ale počítač je počítač. 193 tisíc. Ty jsou strašně silný. Když se podíváme na kontakty... Superior Fleet. Technology Overwhelming. Nemáme dobrý vztahy. Jde to dolů. No ne tolik dolů, ale... Jde to relativně dolů. Takže to taky není hezký. Pojďme se stáhnout asi. Odsaď můžu skočit, když tak sem ještě. Pošlete mi sem aspoň jednu tu 150 tisícovou flotilu. Jesus. Au. Rozlezli se i sem, okej. Okay. Dlouho tady nebyli totiž. Kdo zemřel? Guvernér. Co? Počkej, aha, to byl guvernér, nezaměstnaný guvernér, okej. Okay. Asi si nechme influence, nebudem to zabírat teďka, jenom postavíme ty stanice, aby nám to bralo, dávalo ty suroviny, proč ne? Vyvoláme Zarklanovu flotilu. Zarklan si to přeje, ano, to bude tady flotila. Ta okamžitě vyrazí sem, tady se nám spojilo tohle, můžeme to spojit všechno dohromady, ano, velká flotila. Rychle. Už se tam nemůže. Proto. Rychle sem. A respektive rychle sem. Teoreticky se, jakmile se dostanou sem, tak se stáhneme. Ty se taky rovnou stáhni už. Stáhneme se sem a tahle flotila, co dorazí sem, doletí sem, snad bude moct. Ok, nebude moct. Snad to stíhne aspoň sem, protože vypadá, že odsaď bychom mohli stále skočit někam sem nebo sem. Nebo sem aspoň bychom mohli skočit určitě. Nebo i sem vlastně, to je dost daleko. Tak to by teoreticky šlo. Stormwall, stále jeden district volný. Tady není na jídlo bonus. Ok, tak tohle esmiku robota přesuneme sem, věda, hoďte mi sem štíty, minerály, táhnou se jak smrad, ale jdou sem, takže se stáhněte. Dobrá, flotila je tady. Oh, ta flotila má kratší dosah než jaj. A ty vole, ta loď vědecká má mnohem větší. Mnohem větší dosah než tohle. To bude muset koordinovat nějak jinak. Můžete prozkoumat tohle? To můžeme. Počkej, already surveyed, ale je to šedý. No, on je to zabraný jinou říší, ale... Možná kvůli tomu.
Takže to je špatný. Těch flotil tady mnohem víc, než tady bylo. Možná pojedou doprava. Pojďte se stáhnout ještě dozadu. Au, tíhle se stáhli. Stahujou se? Ne, pokračujou dál. OK, a teď to začíná být nebezpečný, protože můžou využít tu Elbránu a skočit někam. Můžou skočit k nám. Třeba lodě. Máme Zarklanovu flotilu. Máme nějaký bitevní lodě tady. A tahle flotila se při nejhorším vrátí. Když náhodou by tohle pokračovalo dál. Počkej, tady bychom se teoreticky měli být schopni opravit, ne? Ano, tady se můžeme opravit. Nemůžeme upgradeovat, pokud tam není loděnice, nemůžeme upgradeovat, ale pokud je tam aspoň stanice, starbase, tak můžeme opravovat. Vyplivu dál. Tuhle jednu flotilu zvládneme, to není problém. Horší je tahle sto... Ty šmejdi! No to vypadá jako, že to je jedna flotila, víš, jsou to dvě, tyjo, OK, tak to nezvládneme, tak to se stahujeme. Musíme bránit doma. Dobrá, tělensti pokračujou dál, nebo se stahujou, nebo co dělají? Tady to bude rozhodující. Tudíž předpokládám, my si můžeme stáhnout sem a pak to dojet na Eternal Horizon a zpátky domů přes Elbránu. To není problém. Nebo teoreticky můžeme skočit sem a probít se skrz tohle. Těch flotil tady není tolik. Pojďme zatím se přesunout sem let. S tím, že ty stále opravuj. A když tohle si dorazí sem a bude to vypadat, že to letí dál, tak se stáhneme dolů a skočíme. A rozhodneme se ještě, kam skočíme. Dobrá. Vy okamžitě na orbitu Elbrány, abyste mohli co nejrychleji skočit případně. Rezoluce neprošla. Co tady je vůbec zadaný za rezoluce? Zvyšují efektivitu Art College Curator Thing. Tanku, Trader Proxy Office, jsou zničený všechny už. Natural Sanctuaries, minus 40 ekonomie tíha, blocker, planetary build speed, pop consumer goods, pop amenities usage. Nevypadá zas tak blbý, ale nevypadá to ani zas tak dobrý. Jakou máme tíhu z ekonomie? 1711. Máme relativně srovnatelnou s některýma. Jema, takže to je v pohodě. OK, takže pozor, první flotily. What? Kde jsou ty kani? Kam zmizeli s těma svýma megaflotilama? Oni se stáhli domů? Těch flotil, ty krán. No, nechcete mít probuzený Fallen Empire vedle sebe. Jestli mi projedou tudy, tak jsme v loji. Jestli zautočí teďka v momentě, kdy válčíme s Unbidden, tak hodně štěstí. Moje jediné jako štěstí je, že Unbidden mě v podstatě zatím úplně přímo neohrožuje. To je jiná záchrana. Ten letí sem, tam, ten neví, co dělá. Co tíhle? Pokračujou, tak to je špatný. Co tíhle? Pokračujou, to je špatný. Zpátky.
To udělám jinak. Sem a... Sem. Sem. Se vyrábí, ok. Máme tady ty loděnice, můžeme začít vyrábět ještě jednu. Na to začnu vyrábět radši rovnou tady dvě. Já jsem mohl vyrábět i tady. Shroud je dostupný, ten mi moc extrémně nepomáhal. Increased lifespans, zatím to necháme být asi, nepotřebujeme. Takže mi útočí tady na Elbránu, to je nepříjemné. Samozřejmě, ano, naše stanice, to bylo rychlý. Tak, co jsme rychle nabil, rychle pozbil, co jsme po dlouhých bojích na streamu získali, tak to také rychle ztrácíme teďka. A pozor. Ano, ty plujou sem. No, počkej, ty by ses hlavně měl stáhnout, ty jsi určitě opravený, Tomáši. Prostě všichni se pojďme stáhnout sem. Mizíme, mizíme. No a odsud my můžeme skočit případně na ten Regis a začít to kosit odsud. Uvidíme, kam poletí tyhle. Někam probleskli už. Je možný, že by problesknul sem a přijdu v obě ty Elbrány. Tím pádem já si tady prosím pěkně přichystám jednu konstrukční loď v případě, že bude potřeba rychle tam něco postavit někde. A... Ne, 100 000 jela sem, ok, tak tam nejedou dál, dobrá. Ještě počkáme, jestli sem fakt dorazí, oni se můžou, fakt že jo. Jsme teda skutečně odhodláni přijít o všechny ty državy, co jsme teďka dobili, to je strašně moc influence. Záleží, jestli se nerozdělej, ok. Kdyby se rozdělili, tak já bych je sejmul, ale... Nahání mě, tyhle, jak... zraněnou... srnku. Skočte na Regis. Padneme jim do zad. Zničíme tyhle z jejich flotily. Konstrukční loď, pojď sem. Ty flotily jsou teďka slabší. Po skoku o 50% na 200 dní. Teoreticky by se mohli zastavit a nepokračovat dál. To je teorie, protože oni... Ten počítač cítí, že vás může porazit, tak po vás jde, že jo? Ale v momentě, jak tam nejste, tak třeba nemá tu potřebu... v tom útoku pokračovat. Takže by třeba dost možná... Tady není guvernér? Tady zemřel guvernér asi. Dost možná bychom mohli vyváznout, aniž by nám ty... Aniž by nám ty soustavy zničily, ale... Šance malá. Kolik máme času? 130 dní. Uvidíme, uvidíme. Oni tam jdou stavit ty kotvy, tyhle lodě, jejich. Potřebujeme zničit ty kotvy hlavně, což je... kde to je? Anomaly situation log, unbidden. Mají 9 kotev. Já jsem zničil 2. Když měli 6, tak já zničil 2. Když jsme končili stream, měli 8, teď mají 9. Já jsem zničil v podstatě třetinu unbidden. Zbytek galaxie má tohle číslo, no, jsou docela silný teďka ty Unbidden, plujou dál. Vypadá to, že asi úplně ne, tady to úplně neví, co mají dělat. Dobrá, Fleet Command Limit, to jsme zvedli, dáme i Leader Lifespan a tímto pro dnešek zabalíme v tomhle videu. Takže, no.
No, tady můžeme, asi když tady máme ten Ice Mining Station, tak tady můžeme začít stavit i ostatní věci. Tady to... zatím, budeme šetřit Alois, musíme šetřit Alois, to nepotřebujeme. Tak, neděláme blbosti. Tady to zabalíme. A budeme pokračovat zase na streamu, v úterý, od 19. Budeme muset vymyslet, jak na to, protože... válka s Unbidden probíhá už přesně 25 let, 26 let, něco takového. Nebo ne přímo válka, ale od té doby, co se objevili v naší galaxii, tak tady už řádí 25, 26 let. A oh no, a tahle flotila se blíží sem, což je další Elbrána. Musíme sledovat ty Elbrány, aby náhodou nepadly do jejich spárů, jestli něco takového mají, no. Dobrá, budeme pokračovat dál, uvidíme, jak se to vyvrbí, teď nás trošku takticky jako přejeli, ale vypadá to, že na tohle dlabou, že o tohle jim nejde. Ono jim jde o naše flotily, jde jim o planety a tak dále, tady nic není, co by je zajímalo extrémně podle mě, takže to asi, nebo minimálně tam vyšlo třeba jednu flotilu nebo něco takového. No nic, tak my to zkusíme tady projet a uvidíme, co dál. Tady zničíme pár flotil, dobijeme zase zpátky tuhle Elbránu, zabereme to, klasika, jak to půjde. Pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z nového DLC Aquatic Species a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.